Dobře. Ne, natáčí se na šířku. Můžu do toho saka? Nebo? Že jo, to už je tak rozkáné, že asi. Já vím? Jo. Tak. Povídej, Kubíku, kde pak jsme? Jsme městská část Praha Řeporyje a statečně odjáváme kopců. Yes! To já, ty to nic neukážu, sakra. Tak jsme tady? Plné lásky, přátelství. Mokrých vlasů, mokrýho toho. Vstupu za 15 plus, takže připravme si občanky, přátelé. Takže zlato, zůstáváš tady, jo? Kde je mno? To nevadí, já ten zvuk vymažu. Já vás vítám u sebe doma. Ježišmarja, hol, teď nás někdo zajede. Takže hele. Yes, man, přednášející. Jen řekni, že si dáš jednou čouda, ne, budeš smrkat, dobře. Už kostkovaná košila, to jsme tady dobře. No jistě. Jen řekni, že si dá. Kubíkova výbava. Čtem a letím se podělí, přijde hama. Situám retarda, přijde mi to, co se to lé. Ale on přišel po nemoci, aby si nevěděl, jo, a tak mě tak vzalo se srdce, že vlastně popravdu se omlouvám, že jsem proti těm těžším kolektům něco takového měla, že mě nabili skutečnou moje energii. Rozhodně nezáleží. Že jako takhle přednášíte, protože jako já jsem pravý město, vlastně jako mám škola, takže jsme se všichni znali. Už jste říkali, že je rozdíl na každé škole, někde to přijímají lépe, někde úplně. Minimálně neutrální, protože jako nám přišlo tak stovky, ve politici jsou úplně úžasný. A tím je ještě jedna taková zvláštní věc, že plno těch lidí, kteří budou v té obecné roviny. Je pravda, že mám taky duši určitým skupinám nějaké úspůj za posledních nějakých 20-30 let. Tím pozitivním směrem je samozřejmě přetel dvářství tu člověk není, zalezí někde na nějaké vesnici, kde měl zrovna studna a půjste, ale jako samozřejmě, že Kubíku, řekni nám, jaký máš pocity. Takže bylo to velmi krásné, Kubík tam není, bylo to velmi krásné, velmi odpočinkové. A vlastně komunikovali. Rozdali jsme úplně 100 000 vizitek, protože tam bylo tak 300 milionů lidí. Ale samozřejmě je to zkušenost, takže já jsem rád. Já si taky myslím, že to bylo fajn. Kdybyste viděli, jak by se musel mít ruku, abych tam zabrala kuku. Tak tady čekáme na zastávce, jelikož klasicky začalo pršet. Bomba. A my nemáme kapucu, máme jenom sako, že jo? A to je jedinej vybavený tady. A pár slov na závěr tak nějak naší přednášky. Teďka jsem právě dorazil domů. Přednáška si myslím, že byla super. Pokud bude pořádaný vlastně další ročník, sešli se tam fakt super lidi, takže doporučuji tam dorazit. Určitě je to nějaká zkušenost, akorát trošku nedopadlo to počasí. Každopádně pokud se někdy my uvidíme na nějaký naší akci další, nebo přednášce, srazu, čemkoliv, tak doufám, že se vám to bude líbit jako nám dneska a těším se, mějte se hezky, čau.